Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Mariška. Pan Jaroslav Mariška, musím říct, v úvodu my se spolu trošku známe, protože on je takový kulturní organizátor v obci Husinec, kam mě pozval na talk show, kterou se mnou vedl on, ale my jsme ho sem pozvali, pana Jaroslava, protože on je velký vinetuolog. Tak. Oni se smějou, že Bára si sedla, jak je zvyklá, to je všechno, ale... No. A my, když už jsme nakousli to, že jste kromě toho, že organizujete ty kulturní akce a pracujete v řádné profesi, co to děláte? Prodávám cihly. Prodáváte cihly stavební. Tak jste tenhle vinetuolog, ale myslím si jako opravdu světového kalibru. Máme tady pomůcku. Ty krása. To si sem dáme. Hele, ale to je nádherný. No tak ať to nezakrývá mě, pokud... To dá tak, aby mě zakryl. Nebude vám vadit, když to dám takhle vedle, takhle. Nechcete si ho vyzkoušet? Ne, zatím ne. No ne, pane Vodbárko, chtěl byste do toho vletět? Já si ho dám takhle vedle sebe, tak. Aspoň ty vlasy. Ty vlasy. Jaký vlasy? Ta paruka. To za tebou. To jsem mohl mít taky, akorát mě to přestalo bavit. Já bych vás ale poprosil, jestli byste si přece jenom nevyzkoušel aspoň tu pušku? Je to ta... Stříbrná, no. Ta stříbrná vinetuová, jo. No a tu jste si udělal sám. Přesná replika. Jo, čili je to husinecká verze. Nechal udělat, no. Tak zvanou. Mohl bych ještě vás přerušit? No, mohl. Já vás mám pozdravovat. Od Old Shatterhand. Barunko, sotva jsi to řekla, ale Old Shatterhand. To je Old Shatterhand, ne Shatterhand. Já nevím. Od Old Shatterhand. No. Pardon. A můžu vás teda pozdravovat? Můžete. Mám vás pozdravovat od pana Vetchého. Děkuju moc. A to je taky Old Shatterhand. Vzkazuje vám, že na mě máte být hodný? Ano. Protože on je teď vaší ženou. A je na ní taky hodný. Paní Bazitová, a vás mám pozdravovat od pana Maršouna. Taky bude na to hodný. Ten má teďko vaše dítě, na něj hodný. To je taxikář, co mě sem vezl. Jo, takhle. Že prý vás někde před 15 roky taky vezl. Taky vezl. No a tak taky... to vlastně byla ta cesta sem a... A taky na vás byl příhodný. Jo, dobře, tak děkuju vám Prosím. Krát. Tak jo, tak děkujeme za všechny vzkazy a... Ještě můžu, ještě vteřinu. Pak jsem rád, že jste přišel. Já jsem v zákulisí hodinu přemýšlel, odkud znám paní Válovou Černou. Mě nikdo nevezl. Já vás znám z té hrdějovické hospody. On je tam strejda Štamgast. A to jste si teďka vymyslel. Gustav Vasko. Ano. Znáte, jo? Znám. Bohužel. Mohla bych já vás ještě poprosit? Ano. My bychom rádi pana Vetchého do klipu, tak kdybyste mu to vyřídil. Takhle, přátelé, vy tři, pak se sejděte. My na něj budeme taky hodný. Protože my tady se Sašou si budeme plánovat přehlídky moje. Já si pak jdu na večeři, až skončíme my tady a on s paní... Jaroslava, teď bychom se dali už
se domluvíme, jo? Já mu to řeknu. No dobrý, teď dobrý jsme se věnovali tady jasně. Poznávačce. Jo. Dávejte pozor. Tak, zkouška Jaroslava. Vynetu je tady. Pierre Brice, ano. Pierre Brice. A teďko vy víte tyhle jména třeba, kdo to hrál? Bohužel jenom toho úplně vlevo. Kdo je to? To je Luka Kneževič, Čileánská 8, Záhřeb. Vy říkáte i adresy těch. Dneska nesmíte, máme to Gropodo, nebo jak se to jmenuje. Ale on je 3 roky mrtvý. A tak on je. Takhle, jak to víte, že je mrtvý? Já jsem mu byl na pohřbu. Aha, takhle. Dobrý, paráda. Jdeme dál. Jo. Začalo to hezky. A co vás zajímá na téhle fotce? No, koho koně tady? Nebo ty lidi? Půjdeme na ty koně. Tak úplně vpravo je Varvarín. Cože? Varvarín. Varvarín. Se jmenuje ten kůl. Ano. Jak to víte? V originále. Já, jak to dělám, jakoby se to snažím dělat pořádně. No. Tak já jsem s těmi ještě živými chlapci kaskadéry, oni mi nakreslili plán záhřebského hipodromu, prostě celou tu stáj o 40 koních, které se toho natáčení účastnili. Napsali mi tam těch 40 men, kde jaký kůň stál. A když tam jezdím za nimi do Záhřebu, tak společně hledáme právě ty koně ve filmech, jaký kůň dělal jakou scénu. Aha. Pojďme takže na toho bílého. Jdeme na bílého. To je šemík. To je sokol. Sokol. Tak, teď jsme se střihem dostali k lidem, které navštěvují, jak jsem mluvil. To je Andrija Mitričič, což aha, byl... Aha, tady je, když hrál teda toho Indiana, a tady... Ne, to je, když dabloval Vinetua. Že ono dabloval, aha, no. Jo, jo. A to je dnes, to je z roku 2015, aha, po 3letém hledání. Vy jste ho 3 roky hledal? Našel jsem ho v sobotu večer v 9 hodin na záhřebském sídlišti strašně... Já myslel na ulici. Strašně pršelo. A já jsem konečně ho na tom zvonku našel, jako po opravdu dlouhém pátrání. A zazvonil jsem, řekl jsem dobrý den, já jsem kdo jsem. A on místo toho, aby mě poslal do háje, tak řekl jasně, pojď dál. Já jsem u něj... Pardon, jak jste s ním mluvil normálně? Chorvatsky. Chorvatsky? Oni, většina těch chlapců, jsou stará škola. Když ještě jsou teda, tak jsou stará škola, většinou už nejsou. Ano. A neumí jinak než tím svým rodným jazykem. A vy umíte chorvatsky? Mě to donutilo naučit se, když jsem se chtěl něco od nich dozvědět, tak mě to donutilo naučit se tu jejich řeč, no. Jako na to, abyste se tak proptal, nebo jste schopný s nima komunikovat? A myslím, da mogu sa nimi normálno razgovárati, ale no. Djevojku by nisam dobil si. Co vy máte všechno z toho Vinetua? Všechno. Jsem se ptal, jak byl bej, jo? Veškeré. Co máte všechno? Všechno. Sbírám veškeré propagační materiály, plakáty, pohlednice. Sbírám autogramy těch osobností, ať už to jsou lidi před kamerou, za kamerou. Sbírám rekvizity, fotografie z natáčení, to je to nejcennější, že ti chlapci, když je navštívím, oni po 50 letech jako Tonči buď najdou nějakou rekvizitu nebo nějakou fotografii a věnují mi do archivu na nějakou druhou, třetí, čtvrtou návštěvu. No tak byste mohl otevřít muzeum Vinetu a v Husinci. Já jsem otevřel. Jak to řekl podrážděně. Já jsem otevřel. Naše paní starostka na mě byla tak hodná, že když mi manželka řekla, že už to nechce mít doma. Chápu. Takhle, pokojík to zabralo, ne? Tak, právě narodil se syn a řekla, že už to doma nechce. Víte, jak jsem pojmenoval syna? Bára je šťastná. Nemám tušení. Tak si tipněte, ne? Nevím. Vinetu. To jsem chtěl, to neprošlo. Vinetu by asi byl problém trošku. Jak to? Proč? Vinetu, pojď domů, no tak je to takový... A tak jak jste ho pojmenoval? Po představiteli Old Shatterhanda. Tak to už jste doma, ne? Čili Olda. Lex? Lex? Lex. Lex, no. Lex Barker jako. Ano, máme doma Lexe. Ne Alexandra, to jsem nechtěl. Protože by mu říkali Sašo a to je... To nejde. To jsem já. No, to je, to nechtěl, to chápu. Takovej hnus nechtěl, to chápu. Já se omlouvám. Nic, Saša ne, čili je to Lex, jo. Čili je to Lex?
A já jsem byl v březnu na takovém našem srazu, jakoby kamarádů a přátel, co se máme rádi, v Berlíně, v Interkontinentálu. A přišel za mnou Christopher Barker, syn Lexe. Syn Lexe. Podal mi ruku a říká: Jaroslave. On, už jste se viděli předtím. Ne. On... Já jsem tam jako nějakým způsobem taky něco říkal a vystupoval, tak jako věděl, že jsem Jaroslav. Jo, viděl, že... Přišel za mnou. Říká: Jaroslave, ty jsi pojmenoval syna po mém tatínkovi. To je od tebe moc hezké, já ti za to děkuju. A přeju ti, aby z něj vyrostl tak správný chlap, jako byl můj tatínek. A to je konec příběhu. Škoda, krásně se to poslouchalo. Čili doma máte Lexe. A paní je doma? Paní je taky doma? Paní, děkuju paní, že mě sem pustila, protože se nám před týdnem narodila dcera. Alen Šoči! To jen Šoči. To jen Šoči! Ale... A já v době, kdy mi ještě byl ten kostým, ale ne, dcera se jmenuje Porybaně. To byste taky věděla? Herečka, která hrála Rybanu, nevím. Karin, Karin Dor, tak máme aha, Karin. Lexika a Karinku. Na tohle původní Šoči. Ano, to je paní Versíny a ať se to nezdá, tak na té fotografii je 70 let aha. A má všechny svoje zuby. Jste jako za ně tahal nějaký? Nebo vy jste si je nechal ukázat? Slušně jsem se zeptal. Vy jste se... Pardon. No. Pardon, a... Varunkou, klidně se. A ona je jaký národnosti? Francouzská. Francouzská. Čili, abyste se jí ptal francouzsky? Adresu bych mohl říct, protože... Ne, to ne. Ona už měsíc leží v nemocnici a vypadá ne, to, ne, budeme se... to. Vypadá to, že se z ní nevrátí. Já vím, ale tak to nemůžeme. Ale byste se jí ptal francouzsky, nebo co? Německy. Německy. Ona vládne němčinou. Jak jste se jí zeptal německy? Jako zuby jsou vaše, nebo jak jste to udělal? Sehr geehrte Frau Versini, kann ich Ihnen auf seine Zähne gefragt? A když řekla Jaroslav... zuby moje, tak oči taky jste se ptal? Uši taky vaše? A německy? Já. Pojďme dál. Mám mi hodně modela, ten je komunikativní, jako B. No, tak. A kromě toho, počkejte, proč jste se jí ptal na ty zuby zrovna? Protože byly hrozně hezké. Já vás to zaujalo. A vy máte svoje zuby? Ano, zatím, stále. Dobrý. Pojďme. Tak. A to je za Pierre Brisse. To je další z těch činností, které se snažím... Na tom samém místě. Je, které se jakoby snažím dělat, to je fotit se na stejných místech. A to jste vy, jo? To snad vidíte, ne? No, ale to je před onemocněním teda, nebo co? Vy tady vypadáte výborně mladě. Tam jsem měl o 30 kilo méně, než mám teďko. A tak řekněte mi nějaký kousek z hlavy. Oni by k tomu mohli zahrát trošku? A vy byste mi řekl nějaký... Já neumím to, já nemám... Který máte rád? Nějaký... Znáte ho všichni. Vinetu, ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů. Teď je ta pauza, ne? Jeho jméno žilo v každém stanu, v každé chatě, u každého táborového ohně. Byl přítelem a ochráncem všech utiskovaných a neúprosným bojovníkem proti bezpráví. Dnes to zní jako pohádka, co před stoletím bylo ještě skutečností. Hořkou, tvrdou skutečností. Stále dál postupovali pionýři na západ. V jejich stopách následovali dobrodruzi, bandité a desperáti. Apačové byli Bělochům přátelsky nakloněni a přesto byl jejich osud spečetěn. Protože vlastnili to, čeho si vetřelci nejvíce cenili. Nemáme kolik času, půdu a zlato. Jaroslav Marička!
Teď dovolte, abych poprosil Naďu Válovou a Báru Basíkovou, aby byly tak laskavé a zaspívali nám. Prosím, dámy. Rani na sněhu černý a úžasný, večer mi radili, co napsat do básní. Nocí mě nosili a vraní perutě, psal jsem já, nevěřím, že někdy najdu tě, že někdy najdu tě. Snad se ti taky zdá, na hraně svítání, když sněhy na polích obsadí havrani, když ptáci básníků zpívají tak mrzutě, říkáš si, nevěřím, že někdy najdu tě, že někdy najdu tě, že někdy najdu tě, že někdy najdu tě. Dělí nás oceán, nebo jen nevíra, co je to za srdce, které se nesvírá. Má-li se rozhodnout v ten den, v té minutě, kdy v tebe uvěří, věř mi, že najdu tě, věř mi, že najdu tě, věř mi, že najdu tě, věř mi, že najdu tě. Dámy a pánové, a to je pro dnešek opravdu všechno. Já vám děkuju za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.